Milí posluchači, je sobota 16. června a vy máte naladěn český rozhlas Tři Vltava, který vás v tuto chvíli zve do etické knihovny. Autorem dnešního textu o životním díle je Rudolf Euken. Z překladu Rudolfa Procházky připravil Václav Cibula. V režii Jana Tůmy účinkuje Josef Somr. Každý životní řád se musí osvědčit v bytí jedince. Činí tak tím, že v každém jednotlivém životě objevuje vznešený úkol, dává mu vnitřní souvislost, vytrhává jej z rozporu, jež ho hrozí zničit. Tyto rozpory pocházejí především odtud, že člověk svým duchovním založením vyrůstá nad přírodu a chtěl by ji překročit, že však průměr jeho existence nerozvíjí dostatečně duchovní život, aby jej osamostatnil. Tak vysí člověk nejistě uprostřed. A poněvadž všechny pokusy o pomoc se brzy projeví jako nedostatečné, Končí všechno v stísněné rezignaci. Život je, podle výroku Schopenhauerova, jako obchod, na který se doplácí. Průběh života různými věky se jeví nejprve jako vzestup, brzo zase jako sestup, tím však v celku jako převážná ztráta, jako trpké zklamání. Při vstupu do života bývá člověk radostně přivítán úzkým kruhem nejbližších a je o něj něžně pečováno. Poněvadž na člověka ještě nedoléhá závislost, zachovává dětský věk ráz nevinného štěstí, po němž pozdější život často touží jako po ztraceném ráji. Potom se však probouzí přání po úplné samostatnosti. Život se rozvíjí do volnosti a dálek. Člověk hledá vlastní cesty a v přátelství i lásce uzavírá svazky, jež si sám zvolil. Do nekonečna se rozrůstá touha a naděje, otvírají se neomezené možnosti. Rozvoj původní síly nám dává pocit, že teprve nyní začíná běh světa, že teprve nyní slunce svítí plně, že teprve nyní rozkoš a láska rozvíjejí všechna svá kouzla. Minulost se přitom zdá pouhou přípravou všeho, co nyní dospívá k rozhodnutí. Právě nyní se vytváří budoucnost, právě nyní se určuje směr všeho příštího času. Z doby nadšených nadějí a plánů vstupuje člověk na počátku mužného věku do údobí práce teď musí sám přiložit ruku k dílu sám musí proměnit možnost ve skutek volí si povolání zakládá si rodinu to nesporně vede do klidnějších kolejí bouzlivé mládí pomalu vyprchává Avšak život se tím úže spojuje se svým okolím a získává pevnější půdu. Jasně jí stojí před očima cíle, aktivita získává na jistotě. Z činnosti vyvěrá láska a radost, jež plodí oddanost a obětavost a napomáhá vnitřnímu povznesení. Ale tento obrat brzo přivádí život ke kritickému bodu, k nejkritičtějšímu bodu naší existence. Práce nutí člověka, aby obrátil své úsilí k určitému konkrétnímu cíli. Tím překládá těžiště života stále víc a víc do lidského vztahu k okolí, ke společnosti a podrobuje jednotlivce jejím požadavkům. To se obejde tak dlouho bez kritické zápletky, dokud nezhasne nadšení mladých let a dokud nám dílo působí radost. Pomalu však oheň vyhasíná, mladistvá síla přírody ochabuje čím dál tím víc. Člověk se náhle ocitne tváří v tvář otázce, zda to, co se takto ztrácí, se také něčím nahrazuje. A to staví lidský život před závažné rozhodnutí. Duchovní síla může nahradit ochabující přírodu jen tehdy, jestliže podnět zapustil v člověku natolik pevné kořeny, aby se stal vnitřně samostatný a aby dokázal překonat narůstající překážky. Jak zkušenost ukazuje, ve většině případů tomu tak nebývá. Vnitřní síla člověka je udržována spíše než vlastní silou, umělým aparátem společenského života. To však právě znamená, podle našeho soudu, příkrý rozpor, neboť vnitřní život je totožný s vnitřní samostatností. Podřízení cizímu řádu ho musí splošťovat a znetvořovat tak dlouho, až se nakonec stane pouhou cetkou a zdáním. Člověk nemůže hledět jen a jen kolem sebe. Nemůže mít na mysli jen ohled na to, jak působí na své okolí. Učiní-li to, jeho životní síla klesá a jeho city ochabují. Původní tvořivá práce ustupuje pohodlnému návyku a stále více převládá bezduché mechanizování. Práce klesá na rutinu a to, co kdysi vytvořila horoucí láska, to musí teď namáhavě hájit rutina všedního dne a chladná účelová kalkulace bouzlivý vzlet mládí zároveň ustupuje střízlivému pohledu konzervativní odpor prostředí v mládí tak málo znepokojující se nyní naopak přeceňuje a brzdí každý odvážný rozmach Totéž platí o síle malosti a nízkosti, stejně jako o náhodě, která tak často v hravém rozmaru zničí namáhavou práci a dobře uvážené plány. Může potom někdo lidskému tvoru vyčítat, že ho zkušenosti vedou k rezignaci a radí mu, aby se co nejúplněji přizpůsobil svému okolí? Také společenský život podporuje tento obrat a horlivě se snaží zakrýt člověku hrozící vnitřní prázdnotu. Zaplašit však na chvíli pocit prázdnoty neznamená ještě zapudit prázdnotu samu. Při každém uměle vyvolaném vytržení nevedou lidé pravý život. Jsou nazíráno zevnitř mrtvými dušemi, jsou duchovně mrtví. A to ještě dřív, než je uchvátí tělesná smrt. A v této chvíli se probouzí bolestná touha po dětství, kdy se život rozkládal před člověkem do šířky a dálky, kdy ještě byly otevřeny všechny možnosti, kdy srdce prudčeji. Nakonec přichází chvíle, kdy síly k práci selhávají. Začíná věk stáří. Nastává věk, kdy člověk rozjímá sám o sobě. Ale je to rozjímání, jež se ve většině případů oddělilo od tvořivé činnosti. Proto tato moudrost spíš ulehčuje rozchod se životem, než aby mu dodatečně dodávala hodnotu. Světlo, v němž se jeví průběh života při pohledu na zpátky, odpovídá spíše pesimismu než optimismu. Příroda obdarovala každého z nás výzbrojí pro život, ale tato výzbroj měla své hranice. A poznenáhlu jsme ji postráceli. V naději a čekání na štěstí, jež mělo od někud přijít, uprchla přítomnost a nakonec se rozplynul celý život. Bylo to spíše hledání a schánění, spíš touha po životě, než skutečný a pravý život sám. Tak tomu bývá. Tak tomu však být nemusí. Že tomu tak je, je vinou člověka samotného, když zaměřuje svůj život na všechno kolem sebe, místo aby svému životu vybojoval samostatnost a dokázal si vytvořit svůj vlastní vnitřní svět. Viděli jsme, jak vysoké cíle má lidský život. Člověk jej může uchopit ve všech jeho vnitřních souvislostech, může přeměnit svou existenci v čin, může objevit nekonečnost ve vlastní duši a s klidnou myslí podstoupit boj s osudem. Může to udělat s přesvědčení, že jeho vnitřní síla mu otvírá nový život a původní pramen. Osvojit si toto poznání a rozvinout je, to však vyžaduje vlastní samostatné myšlení a čin. Život dostává úplně jiný vzhled, jestliže neprobíhá jen kolem nás. Může se stát naším vlastním dílem. Jde přitom nejen o jednotlivé činy. Nýbrž také ojediný všemu rozptilování nadřazený cíl. Povznesení člověka na samostatnou životní jednotku, vytvořením duchovního jádra, duchovní energie, zrození člověka skutečně žijícího namísto člověka pouze existujícího. Tady je možno říct si s gétem. Bůh potkává vždycky jen sama sebe. Bůh v člověku potkává sám sebe zase v člověku. Proto nikdo nemá důvod, aby se pokládal proti velkým za malého. Aby byl takový obrad úspěšný, je třeba zůstat za všech okolností věrný svému přesvědčení. Je však také třeba mravenčí práce, jež člověka také upevňuje. Pohyb nemá být prudkým vlněním, má usilovat také o nějaké uzavřené dílo. Méně pro výkon sám, jenž zůstává vždy nedokonalý, jako spíše pro nezbytné vyburcování sebe sama, pro sjednocení našich sil a jejich usměrnění. Jen tak se může stát život pevný a silný. Jestliže zachování trvalého vnitřního úkolu proměňuje život ve stále pokračující dílo, a jestliže lze zdánlivou ztrátu nahradit vnitřním ziskem, pak podrží i pozdější životní fáze vlastní právo a hodnotu. Obyčejně se vzdáváme příliš brzy. A vyrážíme ze sebe mnohem méně, než je v našich silách. Naším nejhorším nepřítelem je naše vlastní malomyslnost, náš nedostatek odvahy a víry. Správně chápáno má i stáří svou zvláštní hodnotu naprosto nemusí být chabým dozníváním, ale může se stát vnitřním sepětím života a dovršit naši cestu nad všechna vnější měřítka. Poměr k vnějšímu času se sice uvolňuje, ale ne k jeho povrchu. Nikoli k tomu obsahu věčnosti, jenž samojediný dává jednotlivým dobám hloubku a spojuje je k společnému dílu i osamění mezi lidem nemusí ještě znamenat osamělost, zůstává láska k lidské bytosti a podněcuje-li stále novou činnost. Hlavně cítí -li se člověk neustále pevně v souvislostech života a víli, že je členem věčného řádu. Pak může život, podle slov Leibnicových, provést proti dřívějším evolucím jakousi involuci, to jest návrat v kruhu, návrat do sebe sama. Tak se jeví stáří jako zkušební kámen pro hodnotu našeho života, pro jeho zdar nebo nezdar. Život nesmí být považován za pouhé jeviště, na němž se v pestrém sledu hrají rozmanité hry. Musíme usilovat o to, abychom tuto rozmanitost sloučili v jednotu a sledovat proti změnám osudu trvalý směr. Musíme najít smysl své práce, což nedokážeme, nečerpáme-li z původnějšího pramene než nám poskytuje naše pouhé existování. Autorem textu dnešní Vltavské etické knihovny o životním díle byl Rudolf Euken. Z překladu Rudolfa Procházky připravil Václav Cibula, v režii na Tůmy jsme slyšeli Josefa Somra.